Chutnalo, vidím, že je všechno prázdné. No, výborný, takhle dlouhá klobása byla. Jo, jo. Až se dojdete, tak vám musím řeknout. A zde je parta z klubu Harmonie jedničky. Všichni pohromadě. Jedli už jste, nebo se na vás nedostalo? Jedli už stalo se. Thank you.
Že to chcete opakovat a věřím, že to se tady to Výborný. To bylo. Takže to můžeme zase zopakovat, děti. Ano. Opáčko. Dobrý, děkuji. Thank you.